už staří Inkové z panenské přírody peruánských And. Její využití známe už více než 10 000 let. Pro své unikátní nutriční vlastnosti je právem nazývána hlízou dlouhého života. Nebo blahodárné koule boha Čchy. Cítíte se depresivní, nervózní, bez energie? Chybí vám sex? Dobíjte své baterie naším Bio Organic Vital Sunshine Solanum Tuberosum. Má extrémně výživné vlastnosti a obzvlášť příznivě působí na vyčerpaný organismus. Prokazuje blahodárný vliv na kardiovaskulární a trávicí soustavu a má nízkou energetickou hodnotu. Obsahuje tolik potřebné antioxidanty, vlákninu, vitamíny, minerály, železo a další. Lze konzumovat ráno, v poledne, večer, doma i na výletě. Maximální doporučené množství je 3000 gramů za den. Začněte nový život a kupujte náš Bio Organic Vital Sunshine Solanum Tuberosum. Tak za kolik to dáme? No ale za 9 jsme to koupili, co třeba za 100. Není to moc? Když to bude do háje levný, tak nám nebudou věřit. Aha. Navíc jim do prčic prodáváš zdraví. Sledujte nás. MOL TV. Nová epizoda zábavy.